Ahoj lidi, tady a prostě jsem se rozhodl udělat stání radost, udělat radost mojí manželce, že jí koupím novej Mercedes S-Class. Jako hustý pocity. Stáně si to zaslouží, to je bez debat a jdu se podívat na to, co tady mají skladem, abych jí tu radost udělal co nejdřív. OK. To je masakr, kámo. Líbí se mi to jako kráva. Ty krávo, to chci taky. Hodně v topu. Hustý. Ty kráso. Luxusní kára. Čau, kámo, ty kráso. To je masakr. Jedu si pro Mercedesa, je to S-Class. Jinak těch pytlů si vůbec nevšímejte, to je taková normálka. Tam mám plyšáky, ano, nakupujte tady jeho plyšáky o 106. A já jedu se podívat na auto, který už jsem vlastně zaplatil komplet. A už se jen čeká vlastně na přepis. Mám takový plán, že zavolám Stáně a řeknu, hele, lásko, mám tady půjčený na jeden den nový auto od Mercedesa. Já jí pak řeknu prostě v průběhu toho videa, hele, to auto už je tvoje. Jdem se podívat na to autíčko. To je to auto, které budu kupovat pro Stáňu. Kecám a napínám vás a sebe taky. To je ono? To je ono. Aha, to bylo rychlý. To jsme jen vyšli a ty krosu. OK. Prostě tohle auto, chápu. Firmatic, jasný. Jo, diesel. No už se musím podívat dovnitř. No. Cože? Wow. Je to hodně světlý interiér. Tak tohle je hustý, čtyřmístní provedení, no jasný. Tady máte masáž lítek. Ty krásu, to je úplně jiný luxus tohle. Ty krásu. Tak to je hustý. Tohle celý reprák, jo? Tady reprák. To máte pokročilý reprák. 4D, že je zvuk nějaký? Kámo. To je místo. To je místečka. Jako nechci úplně od toho teď, to je jasný, že jo? Proč to zákazníkům děláte? Jako můžete se na to přijít podívat? Co to je za nápady? Já to jako dám na nejvíc, jo, ať vidíte. Hej, to hraje fakt dozad. Normálně to hraje dozad. To mám v zádech tu hudbu. Tak ahoj, za pár dní, čusák. Jsem totálně rozebraný z toho auta a nemám slov. Přijel jsem Hyundaiem, budu odjíždět Mercedesem. Jsem nervózní, protože jdu k Mercedesu právě přebírat auto. Jsem takovej nesvůj, upřímně. Nervozita, taková natěšenost. Hnedka, jak to auto přeberu, tak ho jedu odevzdat na polep Pepe Folie. Polepíme ozdobní prvky interiéru a všechny displeje, které tam budou. Takže na tabletech plus samozřejmě na palubní desce. Těším se a ještě necháme ošetřit kůži, dáme na ní keramiku. Čekám na papíry a taky na pomerančovej džusík. Super. A je tam 6 servisních prohlídek nebo nájezd 150 000 km. Mm-hmm. Pozornost od Mercedes-Benz, tyjo, to je krásný. To cením, takhle kytičku prostávám. Takhle vypadá jeden z klíčků od S-Classy. Papírování máme za sebou. Pěkně. No, ale na tom sluníčku se to hezky leskne. Voní to. Ty krávo, hochu, to jde samo. Váhu. A to 3D, to je úplně libový. Hoši, jsem z toho úplně... Ty krásu, kámo. Tohle z toho všechno. Tamhle ten panel vzadu by měli polepit folií. A sedačky by měly hodit do nějaký keramiky, prostě takovou ochranou vrstvu, aby se moc rychle nešpinily. Já stejně ale pořád nevěřím, že to auto už je naše a že prostě můžu beztrestně teď ujet a zůstat v tom autě a nikdo mě nic neudělá. Mělo to najet to 15 km, teď jsem 7 dalších najel já se spotřebou 9,9. Kámo, halo, to je hodně dobrá spotřeba. To ještě se sníží, jak je to auto nový, ale i tak je to luxus, víš co. Zaparkoval jsem na prasáka, kámo. Strašně na prasáka. Pěkně to tady makaj. Přijel mi Uber. Dobrý den. Ještě jsem se na poslední chvíli rozhodl si nechat to auto polepit komplet folií ochranou. Tloušťka 150 mikronů,
barva auta zůstane naprosto stejná, to znamená černá barva obsidian metalíza. Stejně jak máte folie na telefony nebo ochranný skla, tak stejně to bude takhle na tom autě. Taky jsem tam nechal dát keramiku na kola a brzdy, aby se o ně mnohem lépe a snadněji pečovalo. Den D je tady a já se jdu podívat na auto, jak vypadá po nalepení folie. Exteriér, interiér. Ty krávo, kámo, já tohle musím rozdejchat. Za chvilku vyrážíme za Stáňou a budu to hrát tím stylem, že mi Mercedes půjčil na testovací jízdu auto a pak během toho jí mám v plánu říct, ne, kecám, to auto není na testovací jízdu, ale už je naše. Dobrý den. Takže zde je. Ty krása. Libový. Ježiš, ty světla, cože, to jsem ještě ani neviděl. Všude folie. No masakr, hoši. Tady si fakt dají záležet na každém detailu. Oblepili mi i klíček od auta a teď mi lepějí druhej. Tohle je strašný masakr, já furt nemůžu uvěřit tomu, že to auto už je naše. Za týden mám dorazit na kontrolu, oni si to zkontrolují, jestli všechno je dokonalé tak v pořádku, že to vyschlo a nejsou někde nějaký detaily, které by se daly opravit. Jedeme za Stáňou a uděláme jí takový hezký překvápko, uvidíme, co na to řekne, já jsem hodně zvědavej na ty její hlášky zase. Takhle nový už to nikdy nebude, kámo. Nedám to Stáni, já si ho nechám, tohle auto. Proč bych jí to dával? Já jsem si to rozmyslel. To je moc dobrý. No já už jedu. To jede samo. Nebo abych to hned neodřel na první pumpy, kámo. Dobré. Vyjede to samo, jo? Ty krávo. Diesel. Rozumím. Dobré. První tankování. Zjistil jsem, že tyhle ty auta neprodávají s plnou nádrží, kámo, a musíš si tam natankovat. Máme natankováno. Tak dobré. Šéfe, teď bych se rád jako dostal do auta. Jak se to dělá? No. To je pocit. Počáteční poloha sedadla, takže prosím. Takže já si tady nastavím, kolik měřím. Spustit polohování. Co? Ne. Já takhle nechci sedět, já nejsem zvyklý sedět tak vysoko, kámo, fakt ne. Vlastně už za chviličku bude tohle auto parkovat tady všude takhle. Ty jsi zamčená, ty jsi tam měla milence. Jdeme, musíme točit. Kámo, to auto je úplně luxusní, fakt. Úplně z něj budeš odvařená, ti říkám. Hele, tady je, čum na to. Hezký. Hezký? Tady jsou nějaký díry. Jo, tam je folie na tom. Aha. Oni lepili folii na tom, říkali, že to mají pro zákazníka. A to ještě opravěj. Tak to je krásné na tom sluníčku, jak se zatřpítí. Líbí se ti to? Jo, on si zalezlo to v ten sač. Ale ten kufr, jo. To je... Mega velký, viď? Jo. Mega velký kufr. Zlatá škodovka, ale tam se to vyjde. Tady není místo ani na sedačku. Bylo to nějaký bílý všechno, ne? Hele, úplně bílý, kámo, i ty a koberce. A to je stejný barva, jak mám a já, nebo ne? Plus minus, jo? To je nabíječka na telefon, bezdrátová. Jak máš na sedačkách posol. Ale to je taky plast, je úplně stejný, jak máš škodovka. Bo. Úplně stejný škodovácký plast. Ale fakt by mě zajímalo, jestli Stáně něco tuší, podle mě, jo? A víš, jak vypadáš ty košely s tímhletím autem, jako kdybys byl řidič? Víš, jsem řidič, vezmu cený náklad, Stáně. Koho, jo, mě. Tohle auto má diesel. Koho? Diesel, je, to je nafta. Není to benzíňák. Kolik to je, má kilovat? 243 kW jsem koukal. Prostě to má o 43 kW víc než tvoje auto teď. Prostě moje auto je lepší. Hele, já ti to pak půjčím. Já nechci. Aby si zkusila řízení. Jsi posral. Ten volant, to je ještě jednodušší než v Audině. Tohle si vemeš do ruky tablet. Máš takovýhle Samsung tablet, hele. Samsung. No, to má ani na Apple. Já ti tam pustím masáž dozadu, jo? Jo, to tam to je. Jo. Takové natáčení se mi líbí, kdy sedíš, držíš kameru, že ti to masíruje záda. Takhle odjíždí sedačka. Máš je čistý, nemáš tam hovna na ní? Nemám hovna, to jsou drahý boty. A jsou čistý? Jo. Protože to je světlý tady. Jsou čistý, dobrý. Když chodím u nich doma. Teď udělám fotku, sorry. Tímhle chladí nápoje a pak když to zmáčkneš znovu, tak hřeje. Hele, tady máš tlačítko. Vmáčkneš ho. A teď sleduj. Stolečky! Jak jsi mluvila o žrádle. Co to je? Čum. Tady máš zarážku. Na noťas třeba. Jak se otevírá kapota? Tady. Červená páčka. Ah. Wow.
dýzlový 3 litr, 6 válec, 243 kW, 700 Nm točivý moment. Ale tohle poznám, to je kapalina. Co to je? Tuk, maslo. Tuk, maslo, prý maslo. Kámo, já to radši zavřu, ty bys to tady zničila za chvilku. Ale kolik aut jsem měla, že to ještě nebouchlo. No a přimáčkni. Tak to byla nejvíc počišejší zavření kapotu v mým životě. No tak auto za 4,5 miliony. Hej kámo, čum na ten nápis na skle. A to je krásný. No, oni jsou digitální nějaký, píšou Digital Light, prosklený panoramatický okýnka dvě. Je to tak krásný auto, že si ho chci vzít a nechat. Jako upřímně, Stáňo, chce se ti tohle opouštět? Vím, že na to nemám, takže já to nepřemýšlím vůbec, jestli bych to chtěla opustit nebo ne. Je to krásný, je to luxus, no. Ale je to máše. Není to naše. Ty kráso, já jsem ji nemohl říct, ale jo, lásko, je to naše. Prostě jsem musel hrát, že jako o ničem nevím, že jsem ho ještě nekoupil. Jako možná, kdyby jsem zjistila, že to naše, tak bych trávila v tom večere, jak v tom Škodovce vždycky zjišťovala co a jak a užívala se toho pohodlí. Kámo, koukej. Ten materiál je strašně příjemný. Projedeš se v tom? V čem? No tak nebudu pěšky, asi ne. Ne jako řidička, kámo. Na co mám mačka teda? Touhle páčkou se řadí tady. A já to já, není automat? Dáš dolů. Je to automat, dáš jen dolů. Tady to stačí, ne? Já budu tvoje máma. Já budu jak tvoje máma. Úplně na max za to, dělej. No? A měla by ses vytočit, podle mě. Úplně bez problému. Cože? Řekl tam, že nevím mu to zábradlí? Ne. Vidíš, Hustý. Na jakým prostoru se můžeš otočit? Protože zadní kola jsou natočený taky. O 10 stupňů. A dozadu se taky dá otáčet? No, když budeš couvat, tak taky ti to pomáhá. Vidíš, že dav display je tam? Aha. A fakt, tady můžeš jít si ruku, kámo, cože? Víš, kolik stojí ten parfém do toho? Půlku mý ledviny? 2,5 tisíce. No, tak jenom třetinu. A takhle malej. Máš takhle přístup do aplikace a tady máš jako různý věci. Čum, kolik to má funkci? Strašný ptákoviny. Už je na čase jít s pravdou ven. Schválně, jaká bude její reakce? Jo, co to je? Projekce při přivítání, ale to teď neuvidíme. Co? Ne, Busku, nemusíme to auto vracet. No, jako nemusíme. Nemusíme. Já jsem ho koupil. Haha. Co to je? Počkej, ona mě fakt vyignorovala, ale já to auto opravdu koupil. Uj. Musíš se s tím naučit jezdit. Proč musím, nemusím? Musíš. K čemu? To no, potřebuju. Já jsem to auto koupil. Chápeš? Prostě jsem ho koupil. Ty s ním budeš jezdit, až mi přijde moje auto, tak s ním budeš jezdit určitě. Musíš se s ním naučit. Nemáš na výběr. Co? Meleš. No fakt, tohle auto bude budoucí tvoje. Vidíš, že to má Isofixy na dětský sedačky? Tak na to jsem myslel. No, takže můžeš se učit, jak v autoškole. Ty jako myslíš vážně? Jo. Ty jsi koupil auto? Jo. Protože se za 4 měsíce přijde nový. Jo, já jsem nevydržel čekat. Prostě na Mercedesa. Ne, kecám. Mně bylo líto to, že v sobě koupím Mercedesa a moje žena Mercedesa mít nebude. Co to je za spravedlnost na tom na světě? Nechat to jedna. Moje žena! Ale já mám ráda svý... Začně. Já řekl moje... Já řekl moje žena a ona se hned ozvala. No. S tím vám teď bohužel nemohu pomoct. Máme ošetření sedačky. Počkej, to je tohle tvoje překvapení? Jo, to, jo, přesně tak. Jsem pochopila. Vokecáš? Nekecám. Koupil jsem nám tohle Mercedesa. Já tě stejně nechám. Podívej se. A tohle se tam udělal v Photoshopu. Dá, no, já jsem to nechal natisknout v reklamce. Tam je datum nahoře vpravo.
kdy se zapsalo na magistrátu na dopravní. Aha. On se prostě koupil Mercedesa, protože čeká na Mercedes. Jo. Stáňa přišla, jakože říká, ty čáry jsou hnusný. A já říkám, jsou krásný, už je to koupený, musí být hezký. Ne, mi se to líbí. Já to zamaluju. Cože? Víte, to překrásný, to vypadá luxusně. Já mám černou pásku a hezky to tam nalepí. Kámo, čum, jak to je luxusní. A ona, to není hezký, hezčí by to bylo bez těch pruhů. Ty jsi se asi zbláznila. Ženo. A mám třeba, hlad. Já mám taky hlad. Aha, já nevím, prostě... Jdeme mekáč a dáme to na stolečcích, musíme to pokřtít. Máš jde mekáč na stolečcích? No, musíme dát mekáč. No jasný. Tak jo. Chci být první, s kým si to rozdáš tamhle vzadu. Jako McDonald's si rozdáme. Je to hezký auto, ale nevím, jestli se ho zasloužím. No, můžete napsat do komentářů, jestli si Stáňa zaslouží takovýhle auto. Mercedesy, řekni vtip. Omlouvám se, ale němečtí inženýři nejsou známi pro svůj humor. Co dělali v Číně, co děláš? Jdeme si vzít mekáč. Jo, ta kliká, ta jede bomby, strašný bomby. Nic, bomby, kolu, taky kolu. A máme hotovo. Jdeme. Jo, tak to ty vole, tak to běžím. Já jsem mu říkala, že jdeme na tači, že se spůjčila tohle, on jo. Pěl, tak co Esko? Říkám, no dobrý, ještě, že se párkrát tím provezeš. No, jak je to provezeš, no, jak dlouho se to půjčila? No, on teda to kopl. Co? Za chviličku tu bude první čumil. Čau, čau. A to není ještě položený. Ne, počkej, mi stačí. To je blázen ten Ivan. Tady máš i sluchátka bezdrátový, vole, od Mercedesu. Aha. Aha, jakoby. No. Prosím, do Černošic. Počkej, nemáš být ty můj řidič, ty vole? Historický okamžíček, kámo. Dáváme. Jo, to je tady, už to vidím. Dobré. Tyhle pásy, kámo, mají airbag v sobě. Ano, tyhle pásy. Já furt nevěřím, že to auto už je naše. Já taky ne, podle mě se děláš srandu furt. Jo, hele, máme 5 minut na to, abychom dojeli na Chorov to vrátit. Jo? Do Mercedesa, tak jeď tam. Tak jo. Čau, a máma? Si těším vždycky na tátu a na mámu. Kde máme auto, Adrianko? To je hezký. A jsou tam co? Tablety. Jdeme tam se mnou. A teď otevřeme okýnko, sleduj to. To jsem neviděla takový auto, co se otvírá takové okno. No. Já jsem chtěla tohle černý. A to budeme mít v mým autě, tohle máme auto. No to má tolik věcí. Má strašně moc. Já nevím, co začít vodnilo. Radši než na nic. Já bych chtěla to auto do opravdy dům. Jak se ti líbí dáreček? Krásný, děkuju. A stejně si furt myslím, že to je nějaká sranda, švanda, nějaký prank. Ne hele, fakt jsem prostě hloupej možná, nebo geniální, já nevím. Prostě se to stalo, trvalo to celý zorganizovat 10 dní. Děkuju. Těšíš se? Jo, že těším, až přijdu večer z obchodu a tam úplně všechno prošlo, tím připojím telefon a zjistím celý různý věci. Takže do, takže do 2 do rána, do 3 budeš v autě. Možná tam i usneš. Já už jsem rád, že to mám za sebou, protože každý den jsem fakt bez keců přemýšlel nad tím, jak ti to říct, jak to udělat. Jestli ti říct, hele, tohle dárek na rozkama, anebo to hrát na to, hele, máme zkušební auto, vyzkoušíme a uprostřed, jsem se rozhodl uprostřed videa říct, kecám, je naše už. Děkuji, mějte se hezky, doufám, že se vám videjko líbilo, dávajte lajky, odběry, děkuji a papapam. Čau. Takže lajkujte tohle video a samozřejmě těšte se na další videa tady s tímhle s tím novým krámem, co jsem pořídil. Odebírejte určitě, ať nic nezmeškáte, protože to byla určitě škoda, to je jasný. A můj merch najdete na www.injojthemovie.cz, zvu vás na tady kempy a taky na workshopy, já se s vámi loučím. Pozdravujte chlupatou mámu a čau. Dobře, není chlupatá, já jsem chlupatý, takže pozdravujte chlupatý v opice. Mějte se.